Augustinus a s ním celá křesťanská tradice pozdního starověku a pak středověku si kromě jiných vědomostí a dovedností, jež nalezl a pěstoval pohanský antický starověk, vážil rétoriky. Ta měla v Augustinově systému zvláštní místo, jakožto disciplina již bylo možno přímo uplatnit v křesťanské pastýské praxi, totiž v kazatelství. Proto také býval tento jeho spis ve středověku často nadepisován jako příručka kazatelského umění. Náš autor tak zprostředkoval středověku a tím i naší době rétorické učení největších římských rétorů Cicerona a Quintiliana. Následující text nám posléze prozradí také, že Augustinus považoval biblickou dikci za stylisticky rovnocenou dikci antických literátů. Hodnocení, které zdaleka nebylo obvyklé. Řečnické umění má schopnost přesvědčovat o pravdě i o nepravdě. Dovolí si ale někdo říci, že pravda má být v ústech svých obhájců vůči lži bezbraná? Aby ti, kteří se snaží přesvědčovat o nepravdě, Uměli svými promluvami činit posluchače oddanými, pozornými a učenlivými a ti druzí, aby to neuměli? Aby mluvili o nepravdě stručně, jasně a přesvědčivě a ti, kteří slouží pravdě, by o ní mluvili tak, že budou lidé naslouchat s nechutí, rozumět budou jen s obtížemi a pravdě nebudou ochotni uvěřit? Aby obhájíci falše napadali pravdu falešnými argumenty a zdůvodňovali nepravdu, a služebníci pravdy, aby nebyli z to ani jí hájit, ani vyvracet nepravdu? Aby jedni zaváděli a hanali duše posluchačů do bludů, aby je svou nepravdivě vášnivou řečí děsili, armoutili, nebo zase rozveselovali a povzbuzovali? A ti druzí, aby hájili pravdu ospale, nudně a malátně? Je-li tedy řečnické umění samo o sobě neutrální, a má takovou moc přesvědčovat stejně o špatných jako o správných věcech, proč by se neměli snažit dobří lidé získat je k boji za pravdu, když si je přivlastňují ve prospěch bezpráví a klamu lidé špatní, aby jim pomáhalo zvítězit v nespravedlivých a prolhaných sporech. Kdyby na to bylo dost času, mohl bych všechny rétorické prostředky a ozdoby jimiž se honosí ti, kteří svůj jazyk vyvyšují, nikoli pro jeho velikost, nýbrž pro nabubřelost, nad jazyk našich autorů, ukázat ve svatých spisech těch, které nám zaopatřila boží prozřetelnost, abychom mohli být vzděláni a přeneseni z této zvrácené časnosti do věku blaženosti. Mne ale na jejich výmluvnosti nějak zvlášť neuchvacuje samo o sobě to, že jsou zde prostředky, které mohou být společné našim autorům a pohanským řečníkům nebo básníkům. Spíš stojím v údivu a v úžasu nad tím, že bibličtí autoři užili běžné římské pohanské výmluvnosti v kombinaci s jakousi jinou, sobě vlastní. A to tak, že ona běžná, pohanům vlastní rétorika je v Bibli a u křesťanských spisovatelů v dostatečné míře přítomna a přitom není nijak nápadná. Nebylo jim totiž zapotřebí ji ani zavrhovat, ani ji vystavovat na odiv. To první by se dalo, kdyby se jí vyhýbali. Za to druhé bychom mohli považovat stav, kdyby se u nich dala snadno rozpoznat. Na těch místech, kde ji poučení čtenáři přece jen rozpoznají, se mluví o věcech tak, že se zdá, jakoby slova, jimiž se o nich mluví, nevolil mluvčí. Nejbrž jako by zcela přirozeně vyplývala z věcí samotných. Jakoby moudrost vycházela ze svého domu, to jest ze srdce moudrého člověka. A jako nerozlučná pomocnice by ji bez vyzvání provázela rétorická zdatnost. Učenci by se měli dozvědět, že bibličtí a další křesťanští autoři užili všech metaforických způsobů vyjádření, jež označují filologové řeckým termínem trópy, to znamená stylistické figury, a že jich užili ve větším množství a ve větším rozsahu, než by mysleli nebo věřili ti, kteří tyto autory neznají a stylistice se učili na jiných textech. Ti, kteří trópy zvládli, je v písmu svatém odhalí a tato znalost jim v porozumění písmu poněkud pomáhá. Ovšem těm, kteří se v nich nevýznají, není vhodné zde o nich vykládat. Mohlo by to vypadat, že tady učíme gramatice. Doporučuji ovšem, aby se o nich poučili jinde, o učitelů gramatiky a retoriky. Neboť písmena, podle kterých je vlastně gramatika pojmenována, řekové totiž písmenům říkají gramata, jsou znaky pro zvuky, jimiž mluvčí artikuluje svůj hlas. Tedy pro tyto trópy najdeme v písmu svatém nejen příklady, to v každém případě, ale někdy i jejich pojmenování, například alegorie, hádanka nebo podobenství. Ovšem téměř se všemi těmito trópy, které si lze údajně osvojit studiem svobodných umění, se lze setkat i ve slovních projevech lidí, kteří neposlouchali žádného učitele gramatiky a jejich šmluva je omezena na lidovou řeč. Běžně se přece užívá rčení něco nebo někdo vzkvétá. To je tropus zvaný metafora. Běžně se užívá výrazu rybník i o vodní nádrži, ve které nejsou ryby, nebo která nebyla vybudována kvůli rybám a přece je podle ryb pojmenována. Tak to probírat všechny ostatní tropy by trvalo dlouho. Vždyť řeč lidu užívá i takových, které jsou pozoruhodné tím, že znamenají něco opačného, než co říkají doslovně, jako je tropus zvaný ironie. Ta ovšem prozrazuje, jak má být výrok chápán intonací. Tak řekneme člověku, který dělá něco špatně, dobře to děláš. U tropu zvaného antifráze nevyvolává opačný význam intonace mluvčího. Tento troupus má buď své vlastní výrazy, jejichž význam pochází z opaku, tak význam latinského slova lucus, háj, pochází z toho, že tam naopak světlo, lux, není. Nebo často lidé řeknou ano, ačkoliv by se naopak mělo říci ne. Například, když se ptáme po něčem, co na určitém místě není a dostaneme odpověď, tam toho je, a nebo zase, aby nás posluchač pochopil opačně, něco dodáme. Třeba když řekneme, to je dobrák, dej si na něho pozor, tak přece mluví všichni neučení lidé, všichni, kdo nemají potuchy o tom, co jsou tropy a co to slovo vůbec znamená. Znalost těchto věcí k řešení dvojznačných míst v písmu je nezbytná z toho důvodu, že je-li smysl výroku absurdní, pokud jej bereme do slova, je třeba ptát se, zda nebylo řečeno to, čemu nerozumíme, jako ten či onen tropus. Tímto způsobem se objevilo mnohé, co zůstávalo skryto. Římská retorická autorita Marcus Tullius Cicero správně řekl, že řečník musí mluvit tak, aby poučoval, bavil a dojímal. A potom dodal, že poučovat je nezbytné, v potěšení spočívá příjemná stránka věci. A posluchač dojmout a získat znamená zvítězit. První z těchto tří věcí nezbytnost poučovat spočívá v tom, co říkáme. Zbývající dvě věci spočívají ve způsobu, jak to říkáme. Kdo tedy něco říká za účelem poučení, nemůže si myslet, že posluchači to, co měl na mysli, skutečně řekl, pokud mu posluchač neporozuměl. Přece řekl něco, čemu on sám rozumí, vůbec to neznamená, že to člověku, který mu nerozuměl, opravdu sdělil. Jestli mu ale posluchač porozuměl, sdělil mu to, ať to řekl jakkoliv. Ale jestli chce toho, ke komu mluví, bavit nebo dojmout, nedosáhne toho libovolným způsobem. Máli toho dosáhnout, pak na způsobu, jakým to říká, záleží. Jako musí být posluchači poskytnuta zábava, aby vydržel naslouchat, právě tak musí být získán, aby měl motiv jednat. Těší ho, mluvíš příjemně. A získán bývá tak, že nachází zalíbení v tom, co slibuješ. Že se bojí toho, čím hrozíš, nenávidí to, co vyvracíš, přijímá to, co doporučuješ. Že je zarmoucen tím, čím jej zarmucuješ, raduje se z radosti, k níž ho vedeš, je mu líto u božáků, kterému tvářeč staví před oči, a vyhýbá se těm, jimiž ho děsíš a před nimiž ho varuješ. Je zde i leco z dalšího, co může dojímat a získávat srdce posluchačů, ne už za tím účelem, aby se dozvěděli, co se má dělat, ale aby dělali to, o čem již vědí, že se to dělat má. Týž cicero... Přední osobnost římského řečnictví chtěl, aby tomu trojímu, totiž funkci řečníka poučovat, bavit a dojímat, odpovídala další trojice. A říká, skutečný řečník bude tedy ten, kdo bude schopen o malých věcech mluvit skromně, o prostředních vyváženě, o velkých vznešeně. Tyto tři stylistické roviny, které takto definoval sám Cicero, mohl on sám předvádět na veřejných soudních případech. Ovšem v církevní oblasti, ke které se vztahují vystoupení toho řečníka, jemuž chceme radit, tedy křesťanského učitele a kazatele, je tomu jinak. V našich záležitostech máme přece všechno, a zvlášť to, o čem z kazatelny mluvíme klidu, uvádět do souvislosti se záchranou života, a to nikoli se záchranou časnou, nýbrž s věčnou spásou, a zároveň máme varovat před věčnou záhubou. Tedy všechno, o čem mluvíme, je nesmírně veliké, ale přece ani tehdy máli kazatel mluvit o takhle velkých věcech, nemusí to vždycky dělat ve vznešeném stylu. Vyučuje-li, má mluvit skromně. A jde-li o hanu nebo chválu, pak vyváženě. Ale když je třeba něco vykonat, a mluvíme-li k lidem, kteří to konat mají a nechtějí, tehdy se má o velkých věcech mluvit vznešeně, v takovém stylu, aby se řeč srdcí lidí dotkla a získala je. Sklízí-li řečník častý a hlasitý potlesk, Není hned třeba se domnívat, že mluví vznešeně, neboť aplaus vyvolávají i vrcholná místa skromného stylu a ozdoby stylu vyváženého. Naopak důrazná naléhavost vznešeného stylu zpravidla volá potichu a vyvolává slzy. V Mauretánii césarejské jsem jednou zrazoval lid od občanské nebo spíše bratrovražedné bitky, které říkali katerva, četa. Nejen spoluobčané, ale i příbuzní a bratři a dokonce i rodiče a děti se navzájem rozdělili na dvě strany a v určité roční době na sebe nepřetržitě po několik dní rituálně házeli kamení a zabíjeli, koho se dalo. Tehdy jsem promlouval tak znešeně, jak jsem jen mohl, abych toto nesmírně kruté a zakořeněné zlo svou řečí vyrval a zahnal z jejich srdcí a zvyků. Nemyslel jsem si, že jsem něčeho dosáhl, když jsem je slyšel provolávat souhlas, ale až když jsem je spatřil plakat. Neboť jejich projevy souhlasu dávaly najevo, že přijímají poučení a že je má řeč baví, ale že jsem své posluchače získal, to dokazovaly teprve slzy. A ještě mnoho dalších důkazů nás poučuje o tom, že lidé dali to, jak na ně zapůsobila vznešená a moudrá řeč, najevo spíše nářkem než křikem. Někdy i slzami a nakonec změnou života.